for salvation, pro spasení, God seeks you. hledá Bůh tebe, But if you want to behold his glory, you must seek him. ale pokud chceš vidět jeho slávu, tak ty musíš hledat ho. If you want his cloud, his glory to descend, you must ascend to him. Pokud chceš, aby on se k tobě přiblížil na oblaku, ty musíš hledat nebo přistoupit k němu. When you make that decision, God takes your life and he hides you in Christ. Takže pokud ty uděláš to rozhodnutí, Bůh tě vezme a ukryje tě do Krista. He takes you into his presence. Ukryje tě do jeho přítomnosti. And that's where he shows you his glory. A to je ta chvíle, kdy ukáže svoji slávu. He hides you in the rock who is Jesus Christ. Ukryje tě ve své skále, kterou je Ježíš Kristus.